Tak, co pak to Ukrajinci zase provedli? Americké rakety MS poprvé zasáhly cíle v hloubi Ruska. Ano, dámy a pánové, Ukrajinci nelení, začínají střílet na Rusko, záhy po tom, co jim to Joe Biden povolil, a proto se jim zelení. Dokázali zasáhnout několik muničních skladů v Brianské oblasti a ten úspěšný úder přišel tady v městě Karačev, kde byly zasaženy muničáky. Vypadá to, že Ukrajinci tedy použili střely Atakemes, střely dlouhého doletu, a tady se můžeme podívat, jak velký dosah ty střely budou mít. Když se podíváme podrobněji a blíže, tak vidíme, že Briance a také ten Karačev a tak dále, tak to je ještě, to je ještě poměrně blízko Ukrajině a Ukrajinci mohli klidně, klidně střelet až do Smolensku, do Kaludži, do Voroněže, do Rostovu na Donu a tak dále. Takže Briansky je ještě poměrně blízko, a Ukrajinci budou moci těmito raketami dlouhého doletu, kterým to jako Joe Biden povolil, aby stříleli na to Rusko, tak budou moci ohrožovat velké množství skladů, velké množství letiš, velké množství kasáren, všeho. Takže v tuhletu chvíli rusové musí začít zásadně reagovat. Ono to může působit tak, že tyjo, Ukrajinci jenom dostali dovoleno střílet na Rusy a už jim sklady, už to jede za týden, prostě nebudou mít Rusové čím střílet. Ale tady je potřeba se zase jako trošku uklidnit, trošku zastavit a uvědomit si, že Rusové tak trochu počítali s tím, že Ukrajinci nebudou mít dovoleno od Američanů střílet na tyhle ty sklady. Jo, Rusové věděli, že Ukrajinci nemůžou používat ty zbraně, tímhletím způsobem a tudíž se klidně mohla stát ta situace, že Rusové si třeba řekli, hele, Ukrajinci takhle daleko střílet nemůžou, nemusíme mít tady tak hustou síť PVO, můžeme být relativně v klidu, jediný co potřebujeme řešit jsou drony, takže tady necháme někoho koukat dalekohledem nebo radarem po nebi a když poletí nějaký dron, tak ho prostě sestřelíme nějakým kanónem nebo něco takového. Tady není potřeba mít příliš hustou PVO obranu, protože sem Ukrajinci střílet nemůžou. Potom přišel Joe Biden a najednou, hele, Ukrajinci můžete střílet a Ukrajinci ve chvíli, kdy jim přišla ta zpráva, ten e-mail, hele, můžete střílet, tak zmáčkli to červený tlačítko a ten etekem prostě vyletěl a zasáhl cíl, udeřili na nepřipravené Rusy, které to jako trochu zaskočilo, že to bylo takové vtv, co se děje, oni najednou střílí takhle daleko a střílí takhle hustě, dobře. A teďka je možný, že pár dní bude Rusům trvat, než se celé nové situaci přizpůsobí a než přesunou dostatečné množství protiletadlové obrany na místa, kde je potřeba, než prostě nastaví tu protiletadlovou obranu jiným způsobem, než ji měli nastavenou a prostě budou muset něco dělat, budou muset něco změnit, budou to muset řešit trochu jinak. Ale nepočítejme s tím, že těch úspěchů bude i v dlouhodobějším měřítku tolik. Řekl bych, že takhle ze začátku přijde několik ukrajinských úspěchů, že ty střely zasáhnou několik skladů, že budeme svědky několika zničených letišť, ale potom přijde situace, kdy prostě rusové přesunou některé logistické materiály dál, aby tam nedostřelili Ukrajinci, přesunou protiletadlovou obranu tam, kde je potřeba, nastaví tak, aby zachytila atak MS, budou pozornější, vyhledají si ty profily těch střel, určí si ty profily těch střel a účinnost amerických raket klesne. Zůstane stále nějaká, ale rozhodně nebudeme slyšet o jednom zničeným ruským skladu každý den. Jo, takže v tomhle ohledu je potřeba vnímat tu celou situaci trochu více konzervativně, trochu více s klidem a příliš to nehypit zbytečně. Protože přestože je to nějaký zásah do té války a jsou to rozvázané ruce pro ukrajinský obránce, tak to není něco, co tu válku vyhraje, ale rozhodně tu válku můžou Rusům zkomplikovat tím tím způsobem. Je třeba říci i to, že je to samozřejmě celé eskalace. Jo? Celé je to eskalace konfliktu, je to další vyostření e, západní rétoriky vůči Rusku, je to další možnost Ukrajinců, jak Rusku uškodit v jejich agresivní válce proti Ukrajině a je potřeba se připravit na to, že Rusko to nenechá jen tak a zase to povede k nějaké odvetě. Co se týká velkých raketových útoků na Ukrajinu, tak ty bych teď jako nečekal. Rusové se docela dost vyčerpali tím velkým útokem 17. listopadu, ale pravděpodobně něco udělají. Udělají něco, aby se Ukrajincům pomstili, aby se Američanům pomstili a udělají něco, aby se vyhli těm problémům. Těm problémům s atakem Je potřeba říci i to, že Rusové můžou udělat nějaká opatření, aby jejich sklady nebyly ničeny tak často a nebyly v tak velkém ohrožení. Jo? Můžou ty věci prostě přesunout dál, což samozřejmě bude mít nějaké další dopady, problémy se zásobováním, větší natažení logistických tras. Čím další jsou logistické trasy, tím jsou ohroženější nějakými partizánskými útoky a tak dále. Nicméně můžou se tomu přizpůsobit. Zároveň jsou ale některé věci, kterým se rusové moc přizpůsobit nedokážou. A to je to, že například Storm Shadow rakety jsou neviditelné pro ruské radary. Ony dlouhovlné radary, oni dokážou zaznamenat, že Storm Shadow letí. Jo, vědí, že Storm Shadow letí, že letí prostě od Sumy a že letí směrem na Bělgorod. Ale to, že vědí, že ta střela letí, neznamená, že ji dokážou se střelet. Protože Storm Shadow je navržena tak, aby byla problematicky zaměřitelná ruskými krátkovlnými radary a aby tyto nedokázaly přesně určit, kde ta střela je. Takže i když přesunou rusové svoji protiletadlovou obranu na ty správné místa, tak schopnost jejich protiletadlové obrany sestřelit třeba Storm Shadow Stále nebude příliš vysoká. Takže bude daleko větší pravděpodobnost toho, že ty svoje základny budou prostě muset přesunout dál od Ukrajiny, anebo počítat s tím, že čas od času přiletí nějaká raketa, která jim to celé jako krásně smete. Jo? Nicméně, to je zatím všechno, co se týká nějaké informace ruské nebo. Ruska zasažený ho tohletou raketou. Mělo to přijít v každém případě už dávno. Tohleto rozvázání ukrajinských rukou ve své vlastní obraně trvalo příliš dlouho. A důvod, proč to Joe Biden udělal, je pravděpodobně ten, že nechtěl vstoupit do historie jako prezident Spojených států, který pomohl Rusům získat, co chtěli. Jo? Možná nechtěl odejít aby se na ní vzpomínalo jako na toho, kdo Ukrajině uškodil, kdo jí nepomohl a nechtěl nechat Donaldu Trumpovi všechny trumfy v ruce. Možná je to takhle. Možná to chtěl Ukrajině dovolit předtím, než Trump přijde, aby si zajistil, že to Ukrajina bude mít dovolené, protože nechtěl čekat na to, jak se Trump rozhodne. Teďka, kdyby to Trump chtěl zrušit, tak musí aktivně vydat příkaz ke zrušení, k zákazu, což už je pro ruský gesto, už to není pasivní, pasivní neaktivita, už to je vyloženě pro ruská aktivita, kdy řeknete, musíte přestat útočit na Rusy, že jo. A to už je takový jako, ty jo, ty chráníš Rusy? Jo, zní to trošku zvláštně. Zatímco, když řeknete, hele, my vám nepovolíme útočit na Rusko, je to taková pasivní aktivita, takový to jako nepovolíme, tak to zní trochu jinak, než my vám to zakazujeme po co už to děláte. Že jo? No, takže no, v tomhletom ohledu uvidíme, k čemu to povede. Já bych to ještě jednou zopakoval, že Ukrajinci teďka mají úspěchy, ale to nebude trvat dlouho. Ty úspěchy se budou snižovat, schopnost Rusů se bránit se bude zvyšovat, přizpůsobivost Rusů eh, bude pokračovat. Takže tak, to je všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Moc... Moc věcí dalších se k tomu ani říct nedá. Jo? No. Takže to je všechno. Když tak mrkněte na checkard, kupte si nějaký hrníček nebo například můžete mrknout tady na tričko s f 16 -kama. A určitě nezapomeňte se stát hrdinou na Hero Hero. Budu moc rád. Mějte se krásně a zatím zderec.